Máme různý skvělý exekuční zákony u nás v Čechách. Já si myslím, že tady to nemáte asi nějak moc extra jiný. Že dokonce se u nás můžou do exekuce dostat už i děti, i nezletilí, což je docela masakr. Takže si dáme další věc, skladbu s názvem Nenažranost. Tak si nesečeš.